Ahoj, dámy a pánové, vítám vás u další epizody ze série Na mapě Hofbergmann. A dneska začneme tam, kde jsme skončili posledním livestreamem, to znamená, začneme štěpkovat, budeme štěpkovat. Jedno takové upozornění, věc, o které jsem nevěděl, přišel jsem na ní také náhodou a není úplně ideální. Když pozbíráte takové ty suché větve, suché kmeny, co se válí vlastně na mapě, tak jak je to objekt v mapě, tak tím, že si načtete hru, tak on se vám tam objeví znova. Což samozřejmě na jednu stranu je ideální, no jo, ale on vám zmizí samozřejmě i z té vlečky. Takže já jsem měl naloženou vlečku, vypnul jsem hru po livestreamu a když jsem ji potom následně pustil, načetl, tak vlečku jsem měl prázdnou. Takže na tohle to pozor, když budete chtít štěpkovat, nebo no vlastně jenom štěpkovat, s tím asi nic jiného neuděláte. Tyhle ty kmeny, tyhle ty vlastně popadané větve, tak to musíte zpracovat do znovu načtení hry. Protože když znovu načtete hru, tak se vám to vlastně resetuje, restartuje zpátky na to původní místo. Respektive ono se to objeví na tom původním místě a zmizí vám to z té vlečky. Takže já tam takhle pár těchhle z těch kusů naložím. Já si myslím, že jich není třeba moc. Zase té štěpky tolik nepotřebuji. Takže nejdřív budeme štěpkovat, uděláme nějaké pytle. Potom se postaráme o zvířata, protože máme 7:30 večer, to znamená, že se blíží noc. A když budeme přespávat, tak abych nebyly zvířata hlady a bez vody. Takže o to se postaráme. Doplníme, co půjde, tak doplníme výrobny, aby zase přes noc se nám vyrábělo, takže odvezeme sýr, nebo respektive sýr, odvezeme mléko do sírárny, odvezeme, nebo naplníme hnětač těsta na mouku, nebo hnětač vlastně, hnětač těsta naplníme moukou a droždím a vodou, hnětač na těsto, v pekárně vlastně na chléb, takže to bychom udělali. No a potom uvidíme, jak to stihneme, tak nějaké polní práce konkrétně bych vyrazil. Takže také si myslím, že by to mohlo stačit. Já zase té štěpky opravdu nepotřebuju kvantum, protože já si ji hlavně budu pytlovat. Tak ať zase týden nepytluju. Já potřebuju štěpku aktuálně pouze do pekárny. Takže to je jediné místo, kam potřebuju nyní štěpku. Myšleno do své pekárny, kterou mám vlastně na farmě, ve které peču chléb. Tam se můžeme klidně zastavit, můžeme se tam podívat, jak to tam vypadá v té pekárně. Jestli se všechno peče nebo nepeče. Takže to určitě vyzkoušíme. Tak. Já mám trošku nepořádek na dvoře, takže taky budeme muset uklidit. Jo, tamhle těsto se zpracovává. Takže můžeme se přesunout tedy zpátky do druhého areálu, kde mám připravený všechno na štěpkování. Mám tam štěpkováč, vlečku a nakladač, protože můj cíl je vlastně to naštěpkovat do vlečky, abych to měl kam štěpkovat, z vlečky vysypat na zem a nakladačem to odvez k šnekovému podavači nebo dopravníku, takové té okapové rouře, když to tak řeknu, a odsud to vlastně sypat do stroje na pytle a následně napytlovat. Takže takhle nějak by to mělo proběhnout. Jestli to také proběhne nebo ne, to uvidíte v následujících pár minutách. Takže rozložíme štěpkováč. Já doufám, že teda ten štěpkováč vezme tyhle ty klády. Snad jo. Takže načte tu vlečku. Tak, pustíme. Zkusíme tam hodit. Tady třeba začneme tímhle s tím menším. Ou. To je nějaká divočina. Tak znova. Dobrý, ale dobrá zpráva je, že to načte tu vlečku. Tam jenom to vypadá, že je Trigger nějaký, jako je trošku divočejší. Tak, ale musím si dávat pozor. Tak.
nebude úplně ideální tam tohle to dávat a bohužel tyhle ty kusy já nemůžu rozříznout. Tak, super. Paráda, takže to bere. Tak, zkusíme další, jestli se mi povede ho tam nějak vložit. Jestli se tu s tím dokážu nějak zmanipulovat. Tak, jsem si tím vyrazil zuby. Tak, no tak, no tak. Super. Krásně to štěpkuje, tyhle ty kusy toho suchého dřeva. Takže ještě tu mám dva. Takže tam zkusím taky nějak. No, teď ho nesu dobře, ale bohužel tu stojím blbě s tou vlečkou. Pro příště vím, že musím stát víc z úhlu. Tak, krásně si ho podává. Tak. Nechce. Super, a ještě jeden tu máme. Tam nevím, jestli to vezme ten pařez, nebo co to je na konci. To nebude pařez, to bylo nějaký. Tak, super, a teď ho tam jenom posunout. Tak, povede se ještě, nebo už ne? Bohužel tenhle ten si to nepodává samo. Super. Tak, takže něco máme naštěpkovanýho, takže vypneme, složíme štěpkovač. Bude vypnout jenom, když je roztažený. Jo, tak. Složíme rouru. Složíme štěpkovač. Já si ho tady zaparkuju tamhle pod střechu, protože si ho nechám v téhle z té části areálu. Jinde ho vlastně nepotřebuju mít aktuálně. No tak, no tak. Takže tady s tím trošku couvnu, jde to blbě s tím. To má dlouhou oj a ještě to hrozně blbě. A tak. Super. No a jdeme pokračovat. To znamená, že aktuálně se tedy podívám, co mám tady. Tady mám pšenici. Tady tohle to je co? To je pytel na štěpku, takže ten použiju. Tohle to je štěpka už. Tak a tady v tom je něco? V tom je 605 něčeho. Vypadá to na 605 litrů pšenice. Tak. Takže uděláme pšenici. Doděláme tady ty tři pytle, protože mám naplněný stroj. No a následně budeme přesně takhle pytlovat i štěpku. Takže já můžu vlastně z té mašiny vystoupit a vždycky, když bude 200, tak ten pytel odeberu na stranu. Tak a začne se vytvářet další. S tím, že ten poslední zůstane, bude mít jenom 5 litrů, ale to mi vůbec nevadí. A já mezi tím tady vysypu tu štěpku takhle na zem, ani jsem si nevšiml, kolik je. Ale to vůbec nevadí. Já ji tu měl opravdu čistě, nebo tu vlečku jsem měl čistě jenom proto, abych to měl z toho štěpkovače kam naházet. Tak, tady odeberu další pytel. Tak, nyní s tímhle s tím uhnu, s tím odjedu trošku dál, ať se mi to tu nemotá. S tím odjedeme někam do těchto míst. Tak. Tímhle s tím bych nacouval
právě dovnitř, abych na to mohl dávat ty pytle. Tam se vejde hodně pytlů, což je dobře, protože já odvezu všechny ty pytle, které tady máme připravené. Ať už jsou to pytle s pšenicí, nebo pytle se štěpkou teď, případně ještě vedle mám potom naložený piliny, takže bych teoreticky mohl ještě napytovat i piliny, ale s tím počkám, ty napytluju až ráno, protože slepice přes noc spotřebují piliny a já je budu moc ráno doplnit a nebudu muset toho pytlovat tolik těch pilin. Tak, takže tohle je pytel s pšenicí. Tady se udělal ten 5-litrový, tak ten dám na stranu, ten potom doplníme. Tak, tady je taky pšenice. Takže všechny pytle, které tady mám, taky další pšenice, tak já si je takhle semka nějak nastavím. Uvidím, kolik se mi jich tam vejde. Samozřejmě, když tomu člověk bude dávat trošku nějaký uspořádání, když to také nazvem, tak to bude hned líp. Tak, tohle si to zapneme a do toho já budu sypat tu štěpku právě tady pomocí nakladače. Ani jsem si nevšiml, abych řekl pravdu, kolik té štěpky bylo v té vlečce. Což nevadí, já to zjistím tady přes ten nakladač, jo, takže. Tak mám skoro 2000. A? Tak, a musíme s tím, jo. Super, takže semka už se nám štěpka sype, já sem dám tenhle ten pytel, to je ten na štěpku, který nebyl dodělán, přemýšlím, jestli ho to doplní nebo nedoplní, teoreticky by mělo, u pšenice to fungovalo, tak uvidíme, jestli to bude fungovat i u štěpky, ale nějak se mi úplně nedaří najít bod, kde to začne plnit. No, navíc mě ještě odlítnul takhle hezky, inteligentně. Tak co, bude něco? Nebo nebude? Jo, už. Tak, super. Takže doplníme tenhle ten pytel, který jsme tady měli připravený, nedodělaný. Takže 200 litrů. No a potom klasicky zapnu tvorbu pytlů a pojedeme pytle se štěpkou. Já mezi tím budu nakládat ty ostatní pytle na... Tak, super, takže to znamená, že tyhle ty pytle já tady budu také nakládat. Tuhle tu mašinu také zapnem Bčkem, dovolíme tvorbu pytlů. Super. Takže tady já se vrátím pro další štěpku ještě. Navezu tam tenhle ten zbytek. Takže nějakých 2800 přibližně štěpky, nějakých 14 pytlů, no. Tak, já musím odebírat pytle, protože jinak samozřejmě budeme čekat. Tak, tady jsou z druhé strany také nějaké pytle, tady je co? Tady je štěpka. Uvidím, samozřejmě asi nebudu čekat na všech 14 pytlů, protože by to bylo asi poměrně hodně zdlouhavý. Ale bohužel to nejde nějak udělat, jako aby se automaticky třeba někam odpadávali. Takže opravdu u toho člověk musí být a musí prostě takhle jeden pytel po druhém odebírat. Já si tady mezi tím můžu připravit nakladač a začít nakládat kompost do rozmetadla. Takže vždycky, než se třeba nějaký pytel naplní, tak můžu udělat nějakou činnost. Tady koukám, že mám nějaký kompost na cestě. Tak, super, odejdu, já zase dojdu pro pytel, dám ho na stranu. Takže zase štěpka, takže zase ho hodím semka do vlečky. Pozor, říkal jsem to už několikrát, pozor na to, do jaké vlečky ty pytle házíte, protože když to bude plnitelná vlečka, tak se vám tam ten pytel vysype.
Jo, takže na to opravdu pozor, abyste neměli plnitelnou vlečku. Tak, teď si vezmu tohle z toho, bojím se, že to není předělané na rozmetadlo, není. Takže odeberu pytel a sjedu na druhý statek do servisu, do dílny, předělat to na rozmetadlo. Tak, takže až se vrátíme, tak bude zase další pytel hotový, tak ho zase odebereme a začnu plnit tady rozmetadlo, aby práce nestála. Jo, protože opravdu, jak je to v malém měřítku všechno, tak je třeba často doplňovat, často jakoby suroviny vyndavat, odvážet, převážet. Jo, není to jako klasický Global Company, kam něco navezete a jednou za sezonu, jednou za, nevím, 100 herních hodin to můžete odvést. Protože to tady takhle nefunguje. Tak, já musím umístit tady kufřík s nářadím trošku líp. A zkusíme ještě jeden pokus, když se to nepovede, tak nacouvám do garáže. No, tak já nacouvám do garáže, protože nemůžu chytit bod, abych mohl konfigurovat. Nevadí, myslel jsem, že to udělám s kufříkem, budu muset do garáže. Jo, mě nejde ale otevřít garáž. Aha. A já asi vím, čím to je. Já jsem totiž zkusil mod na silného farmáře. Jo, můžete vidět, že vlastně třeba pohnu s tímhle. Já ho chtěl zkusit právě kvůli tomu dřevu. Ale koukám, že tenhle ten mod, to už tady, tenhle ten mod tady dělá problém. Takže zase s ním pryč. Tak, takhle standardní. Jo, protože nejdou třeba otevřít... Jo, a teď jo, to je divný. No nic, no. Tak beru zpátky. Beru zpátky, co jsem řekl. Myslel jsem, že je to kvůli tomu, že to nejde otevřít. Asi jsem jenom blbě stál v nějakým mrtvým úhlu, když to také řeknu. Já každopádně já ten mod asi zase odstraním. Já jsem to chtěl jenom vyzkoušet. Ale musím říct, že jsem s tím měl teda víc problémů než užitku. Já ho nikdy neskoušel. A takový to, jak najednou prostě omylem chytnete traktor a odhodíte ho, to je pak docela jako vtipná situace, no. Takže spíš budu řezat menší dřevo. Já to chtěl jenom vyzkoušet právě na to suché, na ty suché klády. A vyzkoušet, jak to jde štěpkovat. Ale zase ho odstraním a používat ho nebudu. Jo, budu řezat, stejně štěpkuju, tak budu řezat dřevo na menší a je to. Tak, super. Takže dojdeme tady k pro další pytel. Tak to hodíme tady kámoše, ať mu není smutno. Tak, tady začneme nakládat. Ani nevím, kolik se tam vejde, on se tam zase tak moc toho nevejde, toho kompostu do toho rozmetadla. Tak on to zase tak dlouhý nakládání nebude. Takže naložíme, co se tam jenom vejde. Mám pocit, že se navejdou dva, asi necelý 4000, ne? Ne, přesně 4000. Tak, ale tamhle už budu mít hotový pytel, tak ho zase odhodím. Kolik mi tu zbývá ještě? Ještě 7 pytlů. Takže ještě 7 pytlů, takže já mezi tím tady doplním rozmetadlo. Tak. Kompostu mám docela dost, vedle už mi vlastně, nevím, jestli se dá říct, kvasí. Zpracovává se další hromada kompostu. Takže já aktuálně kompost používám tedy na hnojení a používám ho pak do skleníků, kde je třeba. Kompost lze i prodávat, ale to
zatím nedělám, protože tolik ho zatím nemám. Tak já odhodím další pytel a pojedu s tím rozmetadlem na pole. Až se vrátím, tak bych měl mít hotový další pytel. Tak. A dojedu tady s rozmetadlem na pole. Rozmetat kompost. Abych mohl bránama pole srovnat. No a následující den začít s výsadbou brambor. Protože chci začít pěstovat brambory, i protože je to další komodita, kterou mohu prodávat v malém. Můžu udělat vlastně pytle brambor a prodávat brambory v malém měřítku. A také protože brambory potřebuju do krmiva pro prasata a já chci začít s chovem prasat, abych mohl odvážet maso k řezníkovi a tím vlastně zase přidat další komoditu, kterou můžu prodávat vesničanům nebo kterou můžu prodávat ve svém obchodě. Minulý den jsem v obchodě získal 2,5 tisíce, což samozřejmě není nějak extra moc, ale ve chvíli, kdy tam přidám ještě další komodity a získám denně, tak tady to jenom takhle srovnáme, a získám denně třeba 5-6 tisíc, tak bych se mohl trošku zahojit. Tak, takže tady to vezmeme takhle s rozmetadlem a kompost do oranice. A následně, jak jsem říkal, vezmu brány. A trošku to tu vlastně bránama srovnám, abych další den ráno mohl rovnou vyrazit. Tak, nevím, jestli úplně jako jezdit také v té oranici bylo ideální, ale já tam ten kompost potřebuji a furt mi přijde lepší dát tam ten kompost teď, než potom třeba na zase ty, nebo zasazený brambory. Takže takhle rozjedeme, nebo tady rozvozíme kompost. Tak, budeme pokračovat vlastně. Konec vedle. Tak se to někde bude překrývat, to mi nevadí, jako já toho kompostu zatím, jak jste viděli, mám docela dost. Mám už i poměrně dost hnoje. Takže můžu pak případně používat na hnojení i hnůj. Mám i nějakou močůvku, ale tak to já bych si spíš nechal močůvku asi pak třeba na nějakou louku. Nebo na nějakou trávu třeba. Když pak někde zasadím. Nebo zaseju. Spíš trávu asi budu sít, než sázet. Tak, už jsme prázdný, koukám. Rozsvítíme světla, protože přece jenom už začíná být šero. Je 8 hodin. Já bych to chtěl ještě pohnojit, i když ono je úplně jedno, jestli to pohnojím večer nebo ne, protože brambory už stejně budu sázet až druhý den ráno, takže z toho důvodu opravdu není jakoby kam chvátat, jo, s tím hnojením, když to taky řeknu, klidně si to můžu nechat na druhý den, na lepší světlo, lepší počasí. Každopádně já se teď vrátím tedy na tu druhou farmu. Vlastním tady po pravé straně vlastně ten hlavní areál. Po levé straně máte na mapě Hofbergmann takový ten menší areál. Areál, kde máte silo, kde máte právě kompostovací jámy a jsou tu ještě nějaké přístřešky. Takže to je tady v tomhle tom areálu. Tamhle vlastně stroj nebo násypka na Big Baggy. Takže to všechno najdete tady v tomhle tom areálu. Jo, tady tohle to vlastně nejsou klasický silážní jámy, jsou to jámy, které jsou předělané na kompost. Takže když si tady koukneme, tak kvašení, takže kompost taky kvasí, no. Kvašení kompostu 27%, takže tam to ještě chvilku potrvá. Ale já si myslím, že tady ta hromada, co tu je, tak to mi bude na to pole, které aktuálně dělám, úplně bohatě stačit. Teda doufám. Pokud ne, tak na zbytek pole navezu třeba navezu hnůj. No. Do kompostu já navážím slámu, jinak tam můžete navážet třeba i trávu. O těch věcí, co můžete vozit do kompostu, je více, dá se říct, takový ten odpad. Tak, takže tady vemu pytel zase další hotový. Vyhodím na vlečku. Tak, doběhnu. Běhnu si sem. Naložím další 4000.
jsem začal zatáčet moc brzo, takže si trošičku najedeme. Jinak často se ptáte na tenhle ten nakladač, tak ten je součástí polishpaku normálně na modhubu. Tak tam vlastně najdete tenhle ten nakladač. Jinak na mém facebookové stránce, kterou jejíž odkaz najdete, nebo jejíž adresu najdete pod videem, tak tam jsem umístil balíček z této mapy. Je to balíček, kde není tedy štěpkovač, který jsem dneska používal. Ten tam není, protože ten jsem přidával až po tom, co jsem vlastně udělal ten balíček módů. Ale jinak jsou tam všechny stroje, tak jak je používám, jo, všechny stroje, rovnou jsem vzal svoji složku s módama a z toho jsem udělal balíček. Je to tedy bez mapy. Je to bez mapy a i tak to má 1,4 giga. Je to na e-disku k stažení. Takže tam to případně najdete. Tak, přesuneme se zase na pole. Pohnojíme další část. No, už tam byla řetkev olejná, takže vlastně jednou už to pole pohnojené je. A teď ho pohnojíme po druhé. Můžeme se na to vlastně podívat. Tak, hra se nám uloží, takže... Jo, vidíte, jak máme pohnojeno, vlastně už po druhé hnojíme. Tady není hnojeno ani jednou, tam je teď řetkev olejná, na tu přijde vápno a zaorat, tím bude první fáze hnojení, potom zase do té oranice navozím kompost, nebo případně samozřejmě možnost je navozit kompost i vápno rovnou na tu řetkev a zaorat to, to je taky možnost. Jo, další možnost byla dát tam vápno ještě předtím, než jsem zasel řetkev. Těch možností, těch variant je samozřejmě mnoho, jo, a najít úplně tu ideální, úplně se mi zatím asi nedaří najít úplně ten ideální vlastně postup. Vzhledem k tomu, že já tady nepoužívám vůbec žádné hnojení během růstu, protože jak už jsem říkal, nepoužívám žádnou chemii, takže během růstu já vlastně do toho pole vůbec nevědu, vědu tedy jednou a to s plečkama kvůli plevelu. Protože nepoužívám ani herbicid. Takže tam vlastně vemu plečky, když začne růst plevel a vyjedu do pole. Ale jinak do pole nevědu, takže nemůžu třeba říct, že vemu řetkev. No a další hnojení potom bude právě třeba postřik nebo prášek, až poroste další plodina, jo? Protože prostě nepoužívám tu chemii jenom. Respektive nepoužívám tu chemii takhle na to hnojení a herbicid. Samozřejmě musím používat nějakou chemii na výrobu osiva. Tam patří ten TT Rubin. A potom teoreticky nějaké enzymy na výrobu síra, tak to se úplně se nedá asi považovat za chemii. No a co používáme potom? Ještě také droždí, no tak to není chemie. Jinak víceméně nic na tenhle ten způsob nepoužívám. Tak, super. Takže máme opět prázdné rozmetadlo, takže zase sedu na ten statek. Tentokrát už možná budu mít hotový všechny ty pytle, než naložím to rozmetadlo. Takže bychom zase jeli rozmetat, potom bych se vrátil a jel bych vyložit ty pytle, ať je to takový různorodý, ať to opravdu není, že půl hodiny jezdím jenom mezi polem a jedním areálem, to by ani mě nebavilo. Takže uděláme to různorodý, myslím si, že je to potom hned zajímavější. Té práce se stihne, a nechci říkat více, ale asi jo, trošku i více se jí stihne samozřejmě, protože kdybych tam stál celou dobu a koukal se, jak se vyrábějí pytle, tak by mi stály ostatní práce, jo. Také na druhou stranu, že jo, teď stojí zase ta výroba pytlů, protože ten pytel byl hotový, už si myslím, někdy, když jsem odjížděl z toho areálu. Takže ono, jakoby časově je to asi skoro i jedno, v jakém pořadí to dělám. Jo, protože, že jo, naložím a odbíhám k tomu pytli, takže opravdu je to asi jedno, ale je to aspoň takový trošku různorodý, není to takový monotónní, monotématický. Aspoň to je můj názor teda. Tak, super, takže tady máme hotový další pytel. Tak ho vezmeme. Hodíme ho semka na vlečku.
Tak, dojdeme naložit dalších 2000 litrů kompostu. Jinak traktor, jsem koukal, bude chtít dotankovat za chvilku naftu. Naftu tady musíte kupovat, naftu tady bohužel, nebo ne bohužel, ale nelze vyrábět ani třeba z nějakých řepky, slunečnice nebo něco takového. Takže naftu pouze nakupovat. Ten začal sypat moc brzo, nebo co, že to sypu také vedle. Takže tady zase odebereme pytel. Jde to poměrně rychle. Ještě tam budou 2,5. Ještě 2,5 pytle. Takže to pěkně vychází. Takže vlastně tady doplníme teď ještě jednou 2000. Dojdeme vyhodit další pytel, pojedeme na pole a pak až se vrátíme, tak vyhodíme další pytel. A jak jsem říkal, pojedeme ty pytle odvést. Kompostu máme dost, ono se to nezdá, ale ono je ho poměrně hodně toho kompostu, jo. A jak jsem říkal, pak tam, když mi dojde, tak můžu posekat meze kolem všech polí třeba, no a navozit tam tu trávu a ono to zase nějaký kompost udělá. Ten kompost mám pocit, že je to jedna ku jedný, takže když tam nadvezete sběrák o kapacitě 20 000 trávy třeba, tak z toho máte 20 000 litrů kompostu. A vemte si, že teď se budu vracet na pole. A teď nevím, jestli po třetí nebo po čtvrtý. Jestli po čtvrtý, ne? No, takže to je nějakých šest. Nebo po třetí? Po čtvrtý. Po čtvrtý se tam budu vracet. Třikrát jsem tam byl, teď tam jedu po čtvrtý. Takhle to je. A jestli si to dobře pamatuju. Takže to je nějakých kolik? To je 20 000 litrů de facto, 16 000 a mám skoro půlku pole. Jo, takže dva sběráky trávy, který tady nasečete někde prostě kolem plotů, kolem zdí, kolem polí. No a máte hnojivo na celý pole. A tady bych posekal tenhle ten prostor, tenhle pozemek, tady kolem silnice, tady kolem těch polí, tak si myslím, že trávy bude až. Nehledě na to, že vlastním i sady a mám pocit, že i v sadu lze tu trávu sekat a následně odvážet, ale tím si nejsem 100% jistý, to jsem neskoušel, jo, takže to netvrdím, že tak 100% je, jenom říkám, že si myslím, že by to tak mohlo být. Tak a mi se docela i dost překrývá tady, ono je to, na tom není úplně ideálně vidět, kde už jsem jel, kde ne, zvlášť tady v tom stínu, i když si svítím světlama, tak tam to hrozně splývá. A zase raději pohnojím nějaký místo dvakrát, než abych měl pak menší úrodu, třeba zrovna těch brambor, a kvůli tomu, že jsem někde něco nepohnojil, jo, což určitě nechci. Hlavně u brambor chci mít tu úrodu pokud možno co nejvyšší, abych je nemusel pěstovat tak často. A hlavně tam jde o... Teď si nejsem jistý, jestli tu teď nejsem teprve po třetí, když to také vidím. Tak, kde je tady? A hlavně tam jde taky o to, že potřebuju i pro ty prasata, jo, nejenom na prodej, ale i pro prasata. Tak, koukneme, zkontrolujeme to takhle, takže tady ještě budeme muset pak jednou jet. Tady ten začátek. Tady si myslím, že už teď hnojit nemusím, že už tady to je pohnojený. Tak, 417, tak to je ideální na to vzít tam znova ten začátek. A tady nechat vlastně tuhle tu celou řádku na další fůru. Tak a teď jenom, kde to je. Tady, ne? Tady si myslím, že to je, ne, někde. Asi jo. Tady by to mělo být, podle mě. Jo, super. Takže odjedeme zpátky naložit další kompost. Tady každopádně už jenom tenhle spodek a máme pole dohnojený. Takže ono to jde poměrně rychle, jo. Za prvý ta šířka pracovní toho rozmetadla je poměrně zajímavá. Kapacita 4000 to není úplně nejvíc, to by tam samozřejmě mohlo být víc.
Ale mohlo by tam být i méně, že jo? To vždycky. Vždycky všechno jde udělat tak, že to bude lepší, a všechno tak, že to bude horší. Tak. Super. Takže najedeme zase zpátky k té jámě, mezi tím pojedu odvést ty pytle tedy. Takže dojdeme odvést ty pytle a uskladnit je, hlavně tu štěpku, protože ono tam víceméně vlastně nic jiného asi ani není než štěpka. Ještě pár pytlů tam bylo pšenice, že jo, a těch bylo opravdu jenom pár. Tak a ten není dodělaný, takže já si ho dám semka na stranu, stejně jako mám tamhle ten nedodělaný pytel té pšenice. Tak, teď potřebuje nastoupit sem na traktor. Hodíme přes to kurtny, tím to přivážeme, aby jsme to někde nevysypali. A odvezeme pytle do toho druhého areálu. Na pytle jsem si taky chtěl udělat ještě svůj potisk, udělat si na ně svůj nějaký, řekněme, emblém, logo, popisky, stejně jako jsem si udělal třeba na sýr. Tak, no a potom bychom mohli vyrazit třeba do kravína. Když vlastně, jak jsem říkal, ať toho ukážeme víc, to hnojení já pak můžu dodělat případně za kamerou. Tak jdem na to. Takže co tu máme? Štěpka. Takže to budeme dávat sem. Štěpka. A možná, když to budu házet. No, paráda. Tak to tam budeme házet do regálu. Tam bude krásně ukládat, takže štěpka. Tady taky štěpka. Máme připravenou štěpku na pečení chleba, máme ji teda docela dost štěpky. Myslím si, že to bude stačit na hodně chleba. Koukneme se, tak tady je pšenice, takže to já si dám na stranu. Ta potom půjde tamhle k slepicím, štěpka. Další pytel štěpky. Kolik se jí sem vejde? 32 se sem vejde, máme 20. No, uvidíme. To já jako asi myslím si, že 32 jich tam nedám. Tak, jo, respektive, že 32 jich nemám. Když možná... No to ne, když... Něco tam už bylo, to je pravda. 12 jsem jich asi nadělal, nebo 14, ne? Uvidíme, no. Třeba už to bude moc plný a nechám nějaký pytle venku, nebo je dám do prodejny, tady je pšenice. Takže to si taky hodím sem. Tak, tady ještě štěpka. Taky štěpka, jo, to se vejde. Tak, pšenice a pšenice, tohle jsou pytle s pšenicí. Takže pytle s pšenicí já odnesu semka k slepicím. Kouknu se, jak jsou na tom, jestli jim tam nějak pšenici budeme sypat. A můžeme tam něco nasypat. Můžeme tam rovnou něco nasypat. A zbytek pak případně uskladníme nahoru do podkroví na půdu. A podle toho, kolik mi toho zbyde. Tady tam můžu klidně jeden pytel nasypat. A pšenice je spotřeba docela dost. Ono je to i tím, že jsem si upravil vlastně spotřebu krmiva u zvířat. Aby to bylo zase trošku zajímavější, protože jinak ta spotřeba je tu opravdu velice malá, jo. A trošku to kazí i ten dojem z té hry. Na mém kanále, v tom mám pocit, že to bude i playlist Hof Bergman, ten, ve kterém je i toto video, najdete návod, jak si právě spotřebu krmiva tady u těch zvířat upravit. Tak, ještě se mi tam vejde. A můžete si tam vlastně upravit tu spotřebu, jak chcete. A najdete tam, kolik toho má jedno zvíře sníst za den. Jo, a to si tam můžete upravit. S tím, že samozřejmě hraju bez Seasons modu, takže proto tam neřeším
různá roční období a další věci, to vám potom Seasons mod vlastně upravuje. Tak já bych to ukázal, tak jeden pytel hodím i na půdu. Takže jeden pytel hodíme i nahoru na půdu, abych ukázal, kam se vlastně tady dají uskladnit. Tak jo, tady uskladňujete vlastně pytle, aktuálně tu mám tedy 4 pytle s pšenicí. Můžete tu mít pšenici, ječmen, kukuřici, žito, dřevěné piliny. Jo, to jsou pytle, které tady můžete mít vlastně uschovaný. Víceméně pšenice, ječmen, žito, jo, je to, co dáváte vlastně slepicím plus dřevěné piliny. Tak, můžeme jim tady doplnit i vodu, když už jsme tady. Ať se drůbeži dobře daří. Mám pocit, celková kapacita toho kurníku je 200 kusů drůbeže. Mně se jich tu objevuje už docela dost. Já si potřebuji upravit... Tak, 55. Já si potřebuji upravit multikáru na převoz drůbeže právě k tomu křezníkovi. A ještě tam... No, nebo piliny tam navezu až ráno. Tak, tady zase z toho začíná mít docela dost. Tak, co tu máme? Vypnout pes? Nechci vypnout pes, já bych ji chtěl otevřít. A myslím si, že tady to nebude tím náhoda. Tady to asi, tak tohle to funguje. Dobrý, tohle to funguje, ale jo, můžu ji otevřít. Já jsem zrovna chtěl říct, že mod silného farmáře, to je problém, že on se snaží vlastně potom všechno chytit. Jo, všechno odnést. Tak, naplníme chleba do přepravky. Moc ho tu nemáme teda. Těsto, takže tam můžeme dát 3 bochníky. Takže tam dáme tady 3 bochníky. 1, 2, 3. To znamená, semka můžeme dát 100 litrů vody, takže to je jeden kýbl. Super. 100 litrů droždí, super. A 100 litrů žitné mouky. Takže nasypeme mouku, je to 100, 100, 100, 1 ku 1, ku 1, když to tak řeknu. Takže i těch 30 litrů si máme na stranu. A mouku, tý tu mám ještě docela dost. Tak, zapneme hnětáč. A tady ještě palivo, vidíte, jenom 77 litrů, takže si tam vygenerujeme jeden pytel se štěpkou. Tak a odneseme ho rovnou k peci. Tak, ono ho to vzalo už i také daleko, jo, no, to nevadí. Tak, pec zavřem, jestli se mi to teda povede. Ani bych ji chytal. Povedlo. Tak, super. Takže to by bylo hotové, to taky. No a ještě tedy mléko, abych mohl vyrábět sýr, nebo aby se mi přes noc vyráběl sýr. Takže já si doběhnu, koukneme, kolik mléka tam je. 815 litrů. To je úplně super, z toho bude dost sýra. Takže tohle to večerní mléko dám na sýr, ranní potom bych dal na přímý prodej a dal bych to na výrobu másla. Tak, krmení krávy mají plno. Takže to je v pořádku. Krav máme kolik? 21? Ne, je to 22, jsem chtěl říct, ale je to 21, 9, 20, 21. Tak, já mám tady ten svůj červený šíp. I na livestreamu jsme řešili, že bych na tohle mohl mít nějaký menší traktor. Určitě mohl. Já plánuju rozšiřovat svoji sbírku těchto zajímavých traktorů, které na této farmě používám. Takže určitě něco zajímavého menšího třeba pořídíme. Tak, jdeme podojit moji superkrávu, takže klasicky. Ečkem jsem nastoupil, enterem zavřu, Bčkem připojím krávu, Rkem zapnu, no, můžeme se podívat. Jo, vidíte, prostě, je to pěkně připojí. A můžeme vlastně dojít naší krávu tady, naší bětku. Tak, Ečkem zase nastoupím, vypnu, Bčkem stahnu, Enterem, Ečkem vystoupím. V tu chvíli máme těch 815 litrů tady v té nádrži a z této nádrže
Já ji můžu... Tak, já musím otevřít ventil. Takže otevřu si ventil. Teď. Tak, a musím nastartovat. Když nemám nastartováno, nefunguje mi čerpadlo. Jinak já už jsem to říkal několikrát, já tam nemám dodělanou na téhle té, já tomu říkám bandaska, já tam nemám dodělanou animaci. Já jsem tam vlastně manuálně systém zapisoval sám. Takže ne, není tam dodělaná animace na ten kohoutek, ale hlavně, že to funguje. To je pro mě aktuálně to nejdůležitější, že opravdu můžu touhle s tou bandaskou tady převážet mléko. Myslím si, že na tenhle ten přesun toho mléka po té farmě je to úplně ideální mód. Tak, naplníme výroby v sírárně a pro dnešek to bude všechno. Pro dnešek se s vámi rozloučím. Připomínám, že v úterý 22. prosince 2020 poslední předvánoční livestream právě i ze série Hofbergmann. Sváně říkám i, chci zkusit takový, když to řeknu, pokus nebo zase něco nového a chci zkusit třeba během toho večera stream třeba dvou her, takový předvánoční, takže všechno úplně na pohodu. Tak já zkusím trošku popojet, ať tu hadici nemám, protože ona je poměrně dlouhá a já stojím dost blízko, takže si myslím, že bych ji tam ani asi nevohnul. Stejně jako ji nevohnu tam, kde stojím teď. Tak vohnu, no ale urve se tady odsud. Takže my to uděláme jinak, my to uděláme také na hulvát, ale myslím si, že semka ji nepřipojím, že... No, ona se urve, ona vypadne. Ne? Jo, už vydrží. Tak. Takže otevřeme ventil. Ten je otevřený. Změníme směr. A tak ne, tak ho máme zavřený. Tak teď už by to mělo fungovat. Tak. Ten je otevřený. Měl být taky otevřený. Kontrolujte ventil, závěr průtoku. Tak, teď. Jo. Ale to nechci. Já si na druhou stranu. Já zkoukám, že jsem měl ještě nějaké mléko. Já jsem měl nějaké mléko tady v nádrži, já jsem začal čerpat to mléko odsud. Takže tady můžeme začít s tím, že dáme nějaké, máme kolik, 1400 litrů mléka, takže dáme nějaké mléko na výrobu sýra. To nanosíme sem, ani nevím, kolik se tam vejde, abych řekl pravdu. Můžeme se na to podívat, vejde se tam, nevím, 8% je 140, takže to je 10x 1500 přibližně. 1500 litrů, je to možný. Takže tam nanosíme všechno, ať máme dost síra. A jak jsem říkal, zbytek potom použiju vlastně tady na přístroj na máslo. A tam taky můžeme potom něco dát, ale aktuálně tam mám máslo, takže já tam aktuálně do toho mlíko nedám. A sud na máslo tady žádný teď nemám. Tak, super, mi spadl kýbl. 641. Takže to tam také nanosíme, ono to je docela rychle, ono se to nezdá. Super. Tak, paráda. Další stovečka. Šup tam s tím. Tak, ještě třikrát. A nesmím tam zapomenout dát taky enzymy. Ono by šlo,
teda aspoň v minulé verzi šlo, já jsem to tady neskoušel, zacouvat s tou cisternou rovnou k tomu, nebo já tomu budu říkat hnětač, nebo k tomu prostě tady k té míchačce, nebo jak bych to nazval. A normálně přes Ičko to tam vypustit, jo, ale já nechci zajíždět dovnitř, a také přes ty hadice mi to přijde i lepší. Samozřejmě tady to vzniklo tím, že jsem to měl úplně prázdný. A hlavně, že nemám i třeba kozí mléko, takže nedělám kozí sýr. Jo, nemůžu vlastně, nemám tady k vyprázdněný, abych mohl dělat máslo a podobně. Tak, kromě toho ještě potřebujeme enzymy. Takže vezmeme tady kanister, ono těch tam moc nepřijde. Mám pocit, že nějakých 50 litrů nebo kolik, 48, no. Tak a Ičkem zapneme. Takže tady bude probíhat výroba sýra. Tady máme kolik, tam chybí 15 litrů, tady už jeden sýr máme uložený. Tak jo, takže ode mě to pro dnešek bude všechno. Děkuju za váš čas, věřím, že se vám video líbilo. No a budeme pokračovat v úterý na livestreamu. Tak ahoj.